Ahoj, vítám vás u dnešního videa, já jsem Péťa z blogu prošijkluky.cz a dneska si ukážeme videonávod, jak ušít tady ty jednoduché tepláky. Mají náplet v pase i v nohavicích. V nápletu v pase je vložená pružinka a tepláky mají boční klínové kapsy. Na tepláčky budeme potřebovat dvakrát přední díl, dvakrát zadní díl. Pak tady máme dvakrát náplet na spodní lem nohavic, dvakrát kapsový díl s pruhmatem, dvakrát celý kapsový díl a jeden díl nápletu na přeložku, který budeme dávat do pasu těch tepláčků. Tak u předního dílu a u toho kapsového dílu s pruhmatem je důležité si podžehlit ten kapsový pruhmat, aby se nám nevytahal. Takže takhle mám oba ty díly kapsy a podžehlené mám i ty přední díly takhle vlastně v tom průhmatu. A teď si na ten přední díl položíme kapsový díl lícem k líci a sešpendlíme a sešijeme ten průhmat. Tak budeme šít na obyčejném stroji za 1 cm. Průhmaty jsme si prošili a teď si je nastříháme, protože tady vlastně máme ten oblouk, takže stačí několika nastříhnutími nastříhat ten švový přídavek, abychom mohli tu kapsu otočit takhle do rubu toho předního dílu. Tak teď je dobré si to nastehovat nebo aspoň našpendlit a přežehlit. Tak a když to budeme mít přežehlené, tak si ten kapsový průhmat i proštepujeme přibližně za 1,5 cm, takhle vlastně od toho přehybu. Tak kapsové pruhmaty máme prošité, proštepované. Teď si otočíme ty přední díly takhle na rub a položíme si celý kapsový díl lícem k lícové straně tady toho kapsového dílu s průhmatem. A našpendlíme si takhle vlastně jenom ten kapsový váček a ten si potom na overlocku sešijeme. Kapsové váčky máme sešité. Teď doporučuji, aby se nám s tím dobře pracovalo, tak aby se nám ta kapsa vlastně takhle jakoby neotvírala. Tak je dobré si to stehovkou přichytit v tom bočním i tady v tom pasovém švu. Takže takhle přibližně třeba 1,5–2 cm od toho střežního okraje. Takže takhle vlastně už se nám s tím bude dobře pracovat, protože ta kapsa se nikam neotvírá. Teď si připravíme zadní díl tak a přes něj si položíme ten přední díl i s tou kapsou. Nejdřív si sešpendlíme a sešijeme krokový šev a potom si sešpendlíme a sešijeme i ten boční šev.
Tak, teď si to všechno sešijeme a stejným způsobem si vypracujeme i tu druhou nohavici. Máme sešité krokové i boční švy na obou nohavicích. Teď si jednu nohavici otočíme na líc. A vsuneme ji do té druhé nohavice. A teď si sešpendlíme celý sedový šev v té zadní části kalhot nebo tepláků i v té přední části. Takto sešpendlený sedový šev si celý v jednom kroku sešijeme. Sedový šev máme sešitý, tak si ty tepláky můžeme otočit na líc. A teď už zbývá jenom všít náplet do pasu a do nohavic, takže si ty náplety připravíme. Ten do pasu si složíme na polovinu, tak aby byl lícem dovnitř. A sešijeme si ho tady v tom krajním švu. A ty náplety do nohavici složíme také podélně na polovinu, lícem dovnitř. A také si to sešijeme tady v té kratší straně. Náplety jsou trochu kratší, než jsou samotné obvody té nohavice nebo té pasové šířky. Proto ten náplet při tom našívání budeme trochu natahovat. Aby jsme ho všili rovnoměrně, tak doporučuji si takhle v tom obvodu najít jeho polovinu, to znamená tady ten přehyb, a naznačit si to špendlíkem nebo nástřihem, nějakou značkou. A to jak pro ten náplet toho pasu, tak i pro ten náplet do těch nohavic. Tak my si teď ten náplet takhle složíme na polovinu, lícovou stranou ven, takže vlastně tady ten šev zůstane uvnitř. A takhle si ho našpendlíme na tu nohavici lícem k líci. Je dobré vlastně tady ten šev na tom nápletu dát do krokového švu. Tak a tady vlastně tu polovinu toho nápletu budeme směřovat ne přesně do toho bočního švu, protože vlastně šířka té nohavice je pro zadní díl větší. To otočím. Pro zadní díl větší, než je ten přední díl. Takže to znamená, že my tu značku vlastně budeme polohovat přibližně 1 cm do zadního dílu vedle bočního švu.
Takže tady mám boční šéf, tady je zadní díl a já si tady tou značkou na tom nápletu dostávám asi takhle 1 cm od toho bočního švu. Tak, protože ty nohavice jsou takové malé, tak doporučuji na šití si to otočit na ruby. Když budeme šít na overlocku, tak ten náplet budeme mírně natahovat a budeme šít takhle vlastně po vnitřní straně, takže po tom nápletu. Tak tady už nebude následovat žádný šev, takže doporučuji si ponechat další konec řetízku, který zatáhneme pod smyčky. Náplet v nohavicích máme našitý, ponechali jsme si ty další konce řetízku, také zatáhnu pod smyčky. Tak podobným způsobem, jako jsme si našívali náplet do nohavice, si našijeme náplet i do toho pasu. Já už jsem si rovnou připravila pružinku. To je nejlepší si odměřit na postavě dítěte anebo podle nějakých aktuálně nošených tepláčků. Tu pružinku jsem si sešila takhle na plocho a teď si ji vložím do toho nápletu. Takže tu pružinku mám takhle uvnitř. A teď ten náplet i s tou pružinkou si našpendlím tady do pasové linie těch tepláčků. Ten šéf, který mám na nápletu, si dám na zadní sedový šéf. A tady jsem si špendlíkem označila polovinu toho obvodu nápletu, stačí si to takhle přeložit. A tady tu značku si dám na přední sedový šev. Při všívání toho nápletu budeme ten náplet i s tou vloženou pružinkou mírně natahovat, aby se nám rovnoměrně všil do celého toho pasu těch tepláčků. Je možné si tady v tom pase takhle na boční šéf ještě dá třeba špendlík, abychom přibližně věděli, jakým způsobem máme ten náplet natahovat. Tak a protože tohle byl úplně poslední šev, tak i tady jsme si ponechali další konec řetízku, který zatáhneme pod smyčky. Tak tepláčky máme ušité, nezapomeneme si vytáhnout tu stehovku, s kterou jsme si přichytili kapsový váček. Takhle vypadají hotové tepláčky, mají kapsy, pružný náplet v pase i s gumou a náplety na nohavicích. Tak děkuji, jestli jste dokoukali tady to video, doufám, že se vám videonávod líbil. Jestli ano, tak lajkujte, sdílejte, odebírejte kanál a víc nápadů a inspirací na šití najdete samozřejmě na blogu prošikulky.cz. Mějte se hezky, ahoj!